Albert Speer byl muž, který se z talentovaného architekta stal jedním z nejmocnějších lidí nacistického Německa. Narodil se roku 1905 v Mannheimu. Vystudoval architekturu a v roce 1931 vstoupil do nacistické strany. Díky svým návrhům obřích staveb si brzy získal Hitlerovu důvěru. Hitler ho pověřil přestavbou Berlína na takzvané světové hlavní město Germánia. Obrovské město, které se mělo stát symbolem nacistické moci. V roce 1942 se Speer stal ministrem zbrojení. Pod jeho vedením se výroba zbraní prudce zvýšila. Ale tento úspěch byl vykoupen utrpením, využíval nucenou práci vězňů a deportovaných. Po válce stanul před soudem v Norimberku. Jako jeden z mála uznal svou vinu a projevil lítost. Dostal 20 let vězení. Po propuštění napsal paměti, které mu přinesly slávu, ale i kritiku. Mnozí tvrdí, že se snažil očistit svůj obraz. Albert Speer zemřel v roce 1981. Dodnes je považován za kontroverzní postavu, architekta, který pomáhal budovat, ale i ničit.